přikládáme k tomu velký důraz, protože si myslím, že každý bod nebo všechny tyhle body, které můžeme získat ještě v té základní části, jsou jenom v té tabulce ku prospěchu. Navíc my víme, že nemusíme na tom čtvrtém místě skončit teď i po té základní části, pokud bychom to nezvládli doma. Takže je to hrozně důležitý zápas pro nás. Ta šestka byla hrozně důležitá, tu dnes máme. Samozřejmě žijeme ten svůj sen a to je znamená hrát tu čtvrtou pozici a ty body právě se zápasem s Libercem tak nám je i upevní. Takže určitě bychom rádi zvítězili ten zápas a čtvrtí zůstali. Liberec podle mě je velice kvalitní mužstvo. Dokázali to právě na těch zápasech jak na Spartě, tak v Plzni, kde bodovali. Ale zase na druhou stranu asi zápas v Budějovicích nevyšel podle jejich představ, hlavně výsledkově, ale i herně. My se budeme soustředit na sebe a já věřím, že konečně znovu zase zůstanou 3 body doma. My budeme chtít se prosadit tím, co my umíme, budeme chtít být pořád aktivní střelecky, protože si myslím, že ty góly dáváme, ale hlavně bude důležité ty branky nedostat.